now at the beginning of the 13th conference about the 14th conference that will take place after 1 year. My jsme s různými spolupracovníky a především s panem Sasakavou na toto téma mluvili a shodli jsme se, že taková určitá konkrétnější orientace toho příštího fóra 2000, každé z těch fór má svou takovou konkrétnější orientaci, že ta příští orientace bude na téma lidského osídlení. Co se vlastně děje ve sféře našeho obývání této planety. Along with the organizers of the forum and with Mr. Sasakawa, we were considering the specific topic for the next conference because every of them has a kind of theme which is the focal point of the discussions, and for the next one we thought that it might be something like the human settlement and what it means if humanity settles a place, a planet. Dovolte mi, abych vám na závěr přál, abyste nelitovali, že jste na toto fórum přijeli. In the conclusion, all that I can say is that I hope that you will not regret to have spared your time and to have come to the forum. Děkuji. Thank you.